Dobře, ok. To jsem smutná, myslím, že budeme mít zase stejně v oblečení. Já se stydím. Já se půjdu k sobě. Ahoj, já jsem Fína, vítám vás u mého dalšího vlogu a dneska jsme začali snídaní lomeno brančem. Pro mě to byla snídaně asi v 10:30, ne, 11:30 už bylo dokonce. Pro Aničku to byl takový oběd, ale bylo to výborný, pohankový lívance. A dneska je pátek, je velikonoční nebo velký pátek se tomu říká a nemáme vůbec žádný plány a mám takovej me time day. Samozřejmě úplně to nebude tak zase, jako že bych se tady válela celý den, protože teďkon razíme na koloběžky a myslím si, že je to úplně ideální čas na to začít vlog, takhle z víkendu. A vezmu vás sebou, takže můžeme vyrazit. Tak mám teďka 50% baterky. Mám si powerbanku. Bude mi to stačit, nebo se to jako to? No vybíjí se to tím trochu, ale ne tolik. Tak já ji vezmu. Tak můžeme vyrazit? Tady je můj takový oblíbený spot, když čekám na Aničku. Takhle tady u dveří. Kartičku, kterou jsem mohla jít na zmazenou tam, tam je jakože výběr options. Jo, jako... Ne, tak já to tam moc nemusím. Já taky ne, ale právě tu kartičku mám skoro rovně. Mi přijde, že poprvé v životě jsem se vyjádřila o nějakým podniku, že moc nemusím, ale tak... Jo, no, konečně. Pastva a co jsme to ještě říkali? Pastva, ježišmarja, to bych vám normálně řekla, ale zase to nechci tak hejtovat. Bad, to tam minule bylo špatný. Měli jsme burger a hranolky. A stálo nás to 400. Ještě pití jsme měli teda. Rakitníkovou limču. No tak jo, vyrážíme. Let's go. Máme ledvinka tým. Ukaž se. No, rýličky je dobrý. Dobré. V pořádku. Ale že brzda je, co, víš, to je brzda, ne? Tady, ne? Ne, tady? Brzda je toto, prosím tě. Tohle je brzda, no, tak. Pohodě. Tak, jo, tak jeď. Jo, můžeme jet. Uhu. Takže musíme novou. Takže jsme dojeli, tady jsme si to parkli, ale já už jsem vybitá. Jeli jsme, kolik jsme jeli? 12,5 km, 63 minut. A stalo nás to 150, takže good price. A jdeme teď na jídlo do Forkis. Krásný velký pátek, tak se jí tady u nás. Ano. Velkou. Tak už jsme se vrátili domů a já bych vám jako opravdu ráda něco natočila při té jízdě, ale to je fakt jako nemožný, protože ty lémy jedou tak maximálně nějak 28 km za hodinu a fakt jako u toho se vlogovat je úplně nemožný. Spíš jde o to, aby to bylo bezpečení, což v tomhle případě by určitě nebylo a správně byste úplně měli mít samozřejmě při tom helmy, což my nemáme. Každopádně ty konce už nějaký 4 hodiny, takže jsme strávili takový fajn odpoledne venku, dá se říct, že jsme byli docela i na čerstvém vzduchu. Praha je plná lidí, turistů i místních, hodně lidí taky jezdilo na Lime,
na rekolech i hodně lidi jezdili na kolečkových bruslích. Já teďko nemám úplně nějaký plán, jak už jsem říkala, takže uvidím, co budu dělat, ale chtěla jsem vám vlastně v minulém vlogu, jsem vám totiž ukazovala tuhle tu knížku a už jsem ji teda dočetla a vřele ji doporučuji, jestli ji nějak někde objevíte, jak jsem říkala, koupila jsem si ji v antikvariátu za 65. Úplně si jako nemyslím, že bude úplně tak jako dostupná, ale vřele ji můžu doporučit. Četlo se to fakt úplně jako, že jedním dechem je seberozvojová. Opravdu krásně se to tam řeší, popisuje a podle mě je takový jako dobrý návod, jak zacházet s bohatým, s financema, s penězma a tak. Taky musím říct, že určitě čtěte, já jsem úplně šíleně ráda, že po dlouhý době jsem se konečně zase knížkám vrátila, protože jsem na ně absolutně neměla čas a myšlení hlavně, co se týče té bakalářky. Takže si myslím, že teďkon si přečtu ještě další jako 2-3 knížky a pak už zase na to nebudu mít mozek, protože se budu učit na státnici. Takže v uvozovkách nějaký rozptylování vůbec nebude na programu a hlavně já, když jako se soustředím na nějakou věc, třeba jsou zkoušky a takhle, tak já vůbec nemám mozek a pomyšlení na to vůbec jako si číst knížku. Každopádně uvidíme na 11 sem, takže asi budu dělat nějakou práci na počítači, že tam mám nějaký mail, ještě musím poslat nějaké fotky, co jsem neposlala. A uvidíme. Nemusíme asi vůbec řešit, kdo se včera spálil. Tak já vám přeju krásný další den v tomhle vlogu. Máme už každopádně neděli. Pátek, co jsme se vrátili z Lajmu, tak jsme měli opravdu nejvíc chill den. Četli jsme si, spali jsme, já jsem koukala na Kapitána Ameriku. Protože on je láska moje. A včera teda jsem byla celý den venku, opravdu úplně celý den a totálně jsem si spálila to čelo. Myslím, že jsem nějak zvládla se zamskat, aby to nešlo tak poznat, ale každopádně dneska taky chci nějakou část nestrávit venku, takže už tady mám od Aničky připravenou kšiltovku, aby moje čelíčko bylo kryto. Dneska nás čeká takový úplně super zábavný den. A to, že jedeme do IKEA. Jsem zvědavá, jak to tam bude vypadat, jestli tam bude hodně lidí, ale jako nikdo neví. A potom si myslím nejspíš, že po útoku na IKEA tak budeme mít v plánu být určitě venku. Můj klasický spot tady u dveří. Tak co, jsi krásná už? Tak my už sedíme a vyrážíme. Anička řídí. A jedeme nakonec na Zdečínek. Je, takhle jde vidět, jak jsem přesmahla trošku. Je, jsme zaparkovali a náš první point je samozřejmě jak jinak než na jídlo. Dali jsme si takhle meníčku, že máme dvakrát hot dog a k tomu bezedný nápoj za 30. Takže jsem Aničku pozvala. To se mám. To se máš a jdeme si to dát. No je přibližně 10 hodin v neděli, takže to máme jako snídaně, jako brunch asi. Já ani Anička jsme nejedli, takže ideální snídaně. Když to měla, takže moje first impression. Jestli se to má. Se omlouvám, mě totiž roste osmička, hrozně mě to bolí, takže nemůžu vůbec nic kousat. A je to dobrý, je tam hodně dřepa, pán tě hoštíte. A tohle je jako zelí. Jo. Dobrý, za 12 korun. Nebo i za méně jsme to vlastně měli tady, nebo za 12 korun. Bylo to super, jsme na snídaní, teda hořčice je mega pálivá a teď už asi půjdeme něco nakupovat. Přesně takhle vybaveně naše kuchyně vypadá. Zatím. Ne, my jsme minimalisti, ale ten odkapovač vypadá výborně. Jako. Řekla bych vám, co všechno potřebujeme koupit, ale když jsem se ptala Aničky, tak mi řekla, ať si laskavě přečtu ten seznam, protože je toho tolik, že si to fakt nepamatuje. Když to je krásný. Ta konvice. To prkníko? Prkníko vypadá krásně. Za kolik je? Za 500. Tak je to to, že jo. Vyrobené z masivního dřeva. Ale je hrozně velký. Zbytečně možná. To vás říká. Jestli jste se všimli, tak my máme taky přesně takhle, jakoby...
jak se to řekne? Pult? Linka? Linka, díky moc. Linku s výhledem na to. A takhle přesně si to představuju, že to jednou bude. Takhle tam krásný prostěnej stůl pro 6 lidí. Coming soon. Možná coming soon, přesně. Mně by se líbil tenhle ten policový díl, nebo police. Měla bych tam různý knížky, rámečky s fotkama a nějaký EZO věcičky. Já myslím si, že první část nakupování zvládáme dobře, a to je inspo. Co, Aničko? Jo, jo. Tak jo. Dobře. Krát už bych se asi neměla kupovat bílou židli. Myslíš? A třeba tam tady mega. Je taková, počkej, já ji vyzkouším hned. A hned ti řeknu, co já na to. No, má hlavně tady to na ten. Je dobrá. Počkej. Takže tuhle berem, jo? Nejspíš. Co? No tu žijte, že ber. Počkej, budeme. Novou kancelářskou. Manager. Dobře, to bude chtít vystřenout, už mi je to jasný. Ne, to tam můžu dát. Jo? To je zácný. Moje zácný, no. Moje postel, tohle já miluju, prostě jenom všechno bílý. To je top. A ten lustr je dobrý. To zatím vypadá, jo. Já jsem to radši už ani netočila. Budeme mít tady nový svítidla. Tady jsme si vzali rám, protože nám v týdnu teď přijde hvězdná obloha, kterou jsme se nechali vytvořit. A ten rám je úplně mega obrovský. Pak Anička si vzala židli. Máme rohošku velkou. No já jsem, mě napadlo, že bych vám mohla udělat takový nějaký hol trochu, aspoň co jsme pokoupili. A Aničku, podrž mi to? Tady mám noční stolek. On tady není obrázek. Tak nic, ale je to, já vám ho pak ukážu. Takový hezký easy noční stolek. A máme pak příbory a nějaký další zajímavý věc. Už ti někdo řekl, že máš hezký pásek? Jo, jo, díky. Vypadáš opálená úplně. Díky, spálená spíš. Jsi byla někde včera? Jo, jo, byla, no. Ale jakoby, že už tě tam mám prostě všude. A stejně se najdou prostě lidi, co jsou klipy. Ale tak mě sledují jako lidi, i co mi nesledují storíčka, že jo? To je jasné. Dali jsme si další dva hot dogy. Jdeme blbě. A bylo to mega dobrý. Teď nás vlastně čeká ještě nanosit tady všechny ty věci, co máme tam do auta. Anička teď přidává storíčko, takže sledujte nás na Instagramu. Tady vám to zase vyjede. Puf. Takže sledujte nás obě dvě na Instagramu. Odporučám. Dobře. Takže Anička má večer tady jednou schůzku. No. Počkej, musíme vzít to rychle, ale. Nedělejte tohle doma. Já vám teď teda udělám takový menší haul. Úplně vám to asi nebudu ukazovat jako věc po věci, ale tak nějak zběžně. Já si myslím, že každý asi ví, co nějak tak v IKEA je. Každopádně teď mají tyhle ty nový šedivý bodičky pro
Návštěvy. Já mám černý, já je teda nosím normálně, protože mám mega ráda, ale šedivý teďkon. Do kuchyně společný, jak se to řekne, chňapky. Potom tady folie do šuplíku. Uvidíme, jestli nám to bude jako fungovat, jestli nám to bude vyhovovat, protože nám fakt tam hrozně moc jezdí kořenky a nějaký vařečky a tak. Takže tady nějaký, Anička si koupila taky ty klasický pořádače. Tohle mega věc, kterou jsem potřebovala asi poslední 3 týdny, je šťouchadlo na brambory, protože tu kaši jsem mačkala ručně takovou vařečku a bylo to nejvíc nepohodlný. Tak tady máme jednu podložku na kuchyňskou linku pod vázu. S květinami. Tady jsou úplně obyčejný basic záclony do kuchyně. Tady tohleto prkínko tak vybrala Anička, že se jí líbilo. Mně se taky docela líbí. Tady jsou ještě ručníky, velký, teda menší a úplně takový malinkatý, jako jenom na oblečej. To tady. Yeah. Věšáčky na ručníky do koupelny, protože koupelnu ladíme do stříbrna, protože ono to ani asi jinak nejde. Takže věšáčky přilepovací, tady jsou ručníky zase na obličej pro Aničku. Tady ona má nějaký, cože to je nějaká sada papírnická. Zavařovačky a já tyhle ty jsem sem přinesla do domácnosti, že je budeme používat na čaj, už máme 4 a chtěli jsme jich 6, takže další 2 jsme dokoupili, je to úplně nejvíc top, nasypaný čaje. Plus ještě tohle z toho máme mega radost, teda já určitě nevím jak Anička, myslím si, že taky je sada příboru. Chtěli jsme mít všechny stejný příbory, přijde nám to super cool a moc pěkný. A každopádně v týhle ctí byly i desertní vidličky. Tak jsme z jiný série museli k tomu koupit takovýhle tyhle ty a.k.a. laté vidličky, vysoký vidličky, to jsou žičky, spůny. Tady tahle série je úplně mega skvělá a myslím, že byla do litru, stála tak 800, což mi přijde za tolik příboru plus ty desertní vidličky, úplně to. Anička si ještě tady koupila křeslo, s tím, že já vám ještě ukážu. Jo, vlastně jsme si ještě koupili tady tohleto, to jsem úplně zapomněla. Pořádač je klasika do šuplíků, na příbory a tak. A tady to už jsem vám ukazovala, tady když jsme byli v IKEA. A je to ten slavný obraz, který nám tam nejvíc spadnul. A byla to asi nejtipnější scéna z celého vlogu dnešního. Tak je tenhle ten obraz, nebo rám na obraz. Já ještě tady na posteli, já jsem si koupila takovýhle svítidla, který se dají vlastně tvarovat s tím, že tady okolo je drátek a vy si to vytvarujete úplně do uvozovkách, jakého tvaru chcete, zase to úplně nejde, ale uděláte si z toho objekt. Tak je takový obyčejný stoleček, já jsem se rozhodla, že budu ho mít tamhle jako noční stoleček. Takže na ten se teď vrhneme a ten vám teď ukážu a složím ho rovnou. To, co jsem chtěla, je to úplně jednoduchý basic, protože mě fakt jde o to, abych si tam jenom prostě mohla položit večer mobil, knížku, když se čtu, třeba si tam dát nějakou kytku, kapesníčky, prostě cokoliv, protože buď jsem si to dávala jako tady na okno, což jakoby špatně jsem z té postele vždycky došála, anebo jsem to prostě měla na zemi. Jelikož tamhle mám ještě, jo, nabíječku tam nemám. No tak vždycky prostě tady nabíječka, že jo, tady ještě světlo mám k tomu. Takže za mě úplně top ideální. Od vlastně majitele, od kterého se tady ten byt pronajímáme, tak tady byly tyhle stupen nejlevnější za 29. Já mám tyhle ty chytrý žárovky od Philipsu, jo, tamhle to mi právě upadlo, takže to je teď tam někde na zemi, ale já mám takovýhle chytrý žárovky právě od Philipsu, který mění barvu. Můžu být bílý, takovýhle růžový, je to úplně mega prostě jenom na mě. Tamhle to svítí růžově. Ale co jsem chtěla říct ty je, že ono to úplně nevypadá tak jako špatně s těma obyčkoulema, ale fakt se mi tady nechtělo mít jako stínidlo za 29. Takže aspoň provizorně to tu chvilku bylo. Je to úplně mega krásný a šíleně se mi to líbí. Je to taky designový prvek pro mě, teda osobně. Tamhle teda ještě jenom žárovka, asi to úplně nebude jako každýho šálek kávy, ale mně se to teda mega líbí, mám to teď barvu polární záře. Takže je to takovýhle hezký modrý. A tady to zatím vypadá takhle, jenom jsem si tam dala 2 rámečky, něco si tam vytisknu, budhu, kytičku a pak vám to ukážu někdy příště.
Každopádně nemůžu vám neukázat tady ještě můj krásný spálený obličej. Já se teď půjdu odlíčit, namazat se kokosovým olejem a budu pokračovat ve stříhání tohohle z toho vlogu. Byl to fakt takový pohodový, nenáročný vlog, takže já doufám, že jste si ho užili. Určitě mě sledujte na Instagramu. Budu moc ráda, když mě budete odebírat, pokud jste to ještě neudělali. Nebo napíšete mi nějaký hezký komentář dole pod videem. A já se na vás budu těšit příště u dalšího videa. Na viděnou, tvoje Fína.